Dobrý den, dámy a pánové, ještě jednou Martin Dobeš, takže pokračujeme dalším videem na téma, jaké jsou jiné možnosti než stánek na svatební expo. Máme tam, prolomeme se trošičku od malých stánečků, respektive vytvořili jsme v loňském roce, to je 2015, poprvé koncept takzvaného kontaktního místa. Jedná se o koktejlový stoleček, znáte určitě z nějakých eventů, kde to je vysoký stůl, kulatý, máme na tom krásné sukně. A toto je dobré místo na takzvané kontaktování se s vašimi potenciálními zákazníky. Je to místo, kde si můžete dát svoje vizitky, svoje katalogy, svůj propagační materiál a na tom místě být jenom určitou část z toho dne a půl, z toho pátku a sobotu, domluvit si tam nějakou pracovní schůzku s potenciálním klientem a tak dále. Čili je to maličký stánek za velice nízkou příznivou cenu. A to je věc, kterou vlastně můžete vy využít pro váš kontakt se zákazníkem. Pokud možnost nemáte, jste v zahraničí nebo máte jiné povinnosti, které vám neumožní být na svatební expo ani po nějakou omezenou dobu, pak zde máme svatební magazín, který je velmi rozsáhlý dneska už svým obsahem. Jedná se o specializovaný časopis, který nedává k sobě jenom reklamu, ale je tam spousta odborných článků na konkrétní témata, takže se tam povídáme si o svatebním obřadu, o svatební hostině, svatebních fotografech a dalších. Tato věc je tištěná, my ji distribuujeme po matrikách po celé Praze a středních Čechách. A navíc pro letošní rok, to je 2016, máme novinku, že to bude i takzvanou formou e-booku. Možná jste o e-bookách slyšeli ve spojitosti s čtečkami elektronických knih. Čili je to elektronická podoba této publikace, ale velikou výhodou té elektronické varianty je ta, že je tam možné mít zainkorporováno, zapojeno svatební video diskuzi, nějakou prezentaci v reálné podobě, kousíček propagačního videa. Je to velice živé, velice zajímavé, takže i tato forma je možná. A potom samozřejmě můžete se i obeznámit s dalšími aktivitami, které v rámci svateb naše skupina dělá, ať už jsou to svatby.cz, ať už je to místo na svatbu a další možnosti. Takže určitě uděláme další video k tomu, ale myslím si, že na to obeznámení s tím, co je dalšího možné, je toto asi dobrý krok na začátek. Pokud máte jakékoliv dotazy, kontaktujte Karin nebo mě prostřednictvím našeho webu svatební expo.cz a budu se moc těšit. Martin Dobeš.